Slušná čikytka. Hej, mo, jo, co pa to tu je toto? Ne, že bych byl špatně oblečený, to teda rozhodně ne, ale rád se nechám poučit, co teďka frčí. A tady ta lanovka nevypadá špatně. Třeba mě odveze až na samý vrchol moderní oblíkání. Ej, mo! No dobře, moc jsem tomu nevěřil, ale opravdu jsem hodně spokojený. Taková změna, to stálo za to. A proto přijďte ty 21. února obchodní centrum Olympie v Plzni. Tam to rozjedeme od 17.00. Party, pivo, ale hlavně dobrý lidi, perfektní oblečení, snowboard, skate. A co ještě? Co patu to je? Budu tam, jedu tam.